pustíme toho novýho. Mě nefoď. Mě nefoď. A jako každoročně jsme nemuseli nic odvolávat, dneska nám krásně pouká a ještě bude. Zalítali, nebojte se, stáhli jsme draky, abyste měli všichni stejné podmínky na startu. Takže, teď budeme pouštět draky, ale soutěžíme dneska v 18 disciplínách, takže máte se děti na co těšit, diplomuje dost, jsem taky. A hlavně bych potřebovala vybrat nějaké rodiče do poroty, abych to nedělala sama, aby to nebylo zaujaté, takže potřebuji tatínky nebo maminky, kde jste dvojmo. Protože jinak si předpokládám, že bude zahlídat draky si hrát to lesby, tak kde jste tady dvojmo, tak kdo se hlásí, nikdo, tak budu vybírat. Tady tatínek chodí jeden, já mám dvě děti. On má dvě. Tady maminka může. Tady nech to zvládne. Kde jste ještě tam? On je zaujatý. Tak ho na nás! Na nás! Paní Polenková a otinku kupil Eskavanka. Tačka. Tak tam mám jednoho chlata. Výborně. Takže, prosím vás, to jsem nemohla dneska ovlivnit. Zařídila jsem vítr, to ano, ale jestli předtím, když jste přišli, tak tam, kde je za sebe ovlivní, tak to říkali. Prosím vás, tohle pole je pro nás hlasu chlapec. A na to pole, aby lid prosila, ty ti nepouštějte, ať náhodou něco nechytnou. To jsem zařídit nemohla, snažila jsem se, ale pán řekl, že musí splnit tu kola, nebo to se sednou. Takže... My máme kategorie nejpohádkovější, nejoriginálnější, největší domácí, nejmenší, nejdéle létající, nejvyšší létající, nebojte se, my si vybereme. Ano, s nejmenším otázkem a podobně. Takže máte se na tady. A naše maslo je... Já si ten koměte na trake vysoko. Pojď za mnou, víš na druhou stranu. A, počino. Jakej? Pojď, že mu tam, já to dáme na ví. Ještě vidíš, pečí. Kulta. To nevadí, že nic neudělá. Dobrý? Já už ne, jedu. A nejmenší létající, tak. Komu to lítá, kdo ho má nejzapěrný? To bych udělala možná tady ten modrý. A ten má zase nový lítací. Namotávej!
Pačane, přeze mě jsou dva drahci. Přeze mě. Peťane. Peťane. Petře. Petře. Přeze mě seš... Víš, že jo, tak? Já musím obejít toho chlapečka sladný. Já ho obejdu a pak tě asi přejdu. Asi jo, no. Tak, milé děti, draci a dráčata, rodiče, myslím si, že dnešní osmá drakiáda byla velice úspěšná. Dokonce jednu chvíli jsme napočítali 35 draků na obloze, což je teda úžasné. Ale někteří byli stálice, někteří se snažili někdo marně, aby vzlétl, takže jsme to ocenili potom v následujících kategoriích. Takže poslechněte si, jak jsme vyhodnotili vaše dračí pokusy a kdo si půjde pro diplom, tak si tady může vybrat cenu. Jedna hopskulka, jedna cena, prosím vás taky, ano. A stavíte se u nás pro diplom, pro lizátko a vyberete si cenu. Tak, prosím. Takže v kategorii nejbarevnější drak je to Deniska Křížová. Tak pojďte. Další kategorie, nejdéle létající drak, Karolínka Jindřichová. Kategorii, nejrychlejší drak, Petr Hanák. Rychle zlatl, rychle spadl několikrát za sebou. Ten je pod kopcem, tak to schováme. Tak, další nejrychlejší drak, Martin Kaláb. Nejdravější drak, Ríša Šmehlík. Rezignoval. Tak pojďte mi to převzít. Tak mu aspoň lízátko dejte. Další nejdravější drak je Eva Jelínková. Kategorii nejbarevnější drak David Šimek. Nejdéle létající drak Patrik Nováček. Tak kategorii nejdelší dračí ocásek Anetka Kalábová. Další nejdelší dračí ocásek Ríša Zapletá. Nejkrásnější dračí ocásek Matěj Romanovský. Jo. A další nejkrásnější dračí ocásek Šimon Cibulka. Nejkratší dračí ocásek Nikolka Wagnerová. Jo, bez mocí. A nejlínější drak Janička Slámová. A dorazil nám Petr Hanák, ten dostal diplom za nejrychlejšího draka, že rychle zlétl, rychle spadl, takže Peťo, blahopřejem a vyber si cenu. A Patrik je tady taky nováček? Patrik, ano, další běžec. Tak. Takže pojď si vzít, tady máš lízátko, diplom, prosím, a vyber si cenu. Ještě jeden nejlínější drak, Andrejka Havlínová. Tak, tady Andrejka. A vyber si něco. A teď máme kategorii nejméně létající drak. Vojta Koláček. Tak, Vojti. A Marný Koláček. Tak, vy si vybrat. Další. A vybírejte. Kategorii nejmenší létající drak. Toníčka Pekaříková. Toní, pojď. Tak, děkuji. A pojď sem, pojď za nám, pojď. A vem si ještě tady si vyber něco. Nejmenší létající drak Tomáše Pořil. Tak, kde máme Tomáška? Tomáš, tady je. Tak, Tomáš. Pozor!
A ještě si něco vyber tady. Nejmenší drak Nikolka Hanáková. Tak, to máš ještě lizátko, dětka, vidíte co? Uděláme dva kroky do zádu všichni. Tak, kdo má srdka pryč? Ano, může si vzít, ano. Nejoriginálnější drak Aneška Mauerová. Další nejoriginálnější drak Simča Zedníčková. Nejpohádkovější drak Kubík Malý. A Lukášek Malý. Máme někde Kubíka Malýho? Tady, vidím. A kde máš Lukáška? Není, tak mu to vezmeš, jo? Tak si vyber. Jo? Nejsmutnější drak Daniel Císař. Tak, něco si vyber. A taky Viktorka Císařová. Je tady Litána. Nejsnaženější drak. Peťa, co měla by se? Peťa Kalábová. Nejveselější drak Dominik Šipka. A Tomáš Perika. Jdeme, Šimone, ne, pojď. Šimone, největší domácí drak Maruška Mauerová. Jdeme to ukázat tam, největší domácí drak Julinka Kopková. Co mě to ještě kousíček, jo, oni se nemůžou přicházet, on je malá. Tak, a ještě si tady vyber nějakou jinou. Nejvýše létající drak Kačenka Matyášová. A Nelinka Helánová má také nejvyšší létající drak. Nelinka Helánová. Nikdo neběží. Necháme to. Slušenské. Ano, jo, jste si nebrali, ano. Tak, Nelinka Helánová. Tak, teď máš písátko, Neli. A když se to ještě nevybral, tak mu něco vyberte. Pak tady máme cenu útěchy pro Elišku Šílovou. To je to dneska nechtělo lítnat. A ještě jednou za nejvyššího draka pro Viktora a Viléma Vojtěchy. Tak, co tady máte? Teď bych prosila všechny, kdo nedostali žádný diplom, aby se přišli pro lízátko a pro cenu. Tady jste nedostali.